zleva vidíme bílý dres. Tradiční fotbalový turnaj nazvaný Mini Cup odstartoval v sobotu 27. června. Akci uspořádal sbor dobrovolných hasičů Mirkovice za finanční podpory obce Kozlovice a řady drobných sponzorů. Letošního jubilejního 40. ročníku se zúčastnilo kromě domácího družstva Mirkovic dalších 7 přihlášených manšaftů. V podstatě se to tak nějak ustálilo, že ty kluby jsou víceméně už stejné. Občas je nějaký přivíden nějaký nový klub, například z Ostravy máme letošním roce HC Demon. Je to za velké podpory a účastí obce Kozlovice. V podstatě propůjčují tady tento skvělý areál. Finančně se na tom podílí i spousta ještě dalších jiných drobnějších sponzorů. Takže každopádně sponzorům a hlavně obci Kozlovice za podporu děkujeme. Pořadatelé pamatovali také na diváky a připravili pro ně kromě dobrého piva řadu domácích specialit přímo z udírny, celou řadu doprovodných programů, které nezapomněli ani na ty nejmenší. Role moderátora se ujal kozlovický Slávek Vašenda. Turnaje se coby hráč v poli, v dresu Bučiny zúčastnil i brankář FC Kozlovice Přemysl Chlebek. Po tu dobu, co tu hraju, tak jsme většině druzi. Dneska myslím, že je změna, mančov máme dobrý. Určitě jsme tady favoriti. Jelikož jsem pořád brankář a teďka si zahraju, tak aspoň můžu ukázat, jako, že to mám v noze pořád. Teďka Radegastu ukážeme, jako, že dejte mi balón a všichni se budou radovat dneska. Sestavy týmu tvořili převážně ostřílení harcovníci, ale na trávníku se měli možnost blízknout také mladé naděje a současné posily tradičních týmů. Ta generace, co tady hrála před těmi 20-30 lety, už prostě jsou tady odrostlí, hrajou spíš jejich synové, třeba tady Radegast, že doufejme, že příští ročníky zase tady se ti mladí ukážou a už jim to budeme moc přenechat, jelikož přece jenom věk člověk nezastaví, a takže doufejme, že to jen tak bude dále s tou mladou líhní. Celý turnaj měl dramatický průběh, kde nebyla nouze o tvrdé souboje a krásné góly, které přihlížející diváci náležitě ocenili. Zaslouženým vítězem jubilejního 40. ročníku se stalo družstvo FC Bučiny před družstvem FC Radegast a třetími FC Falčar. Jakože ten 40. ročník, tak bude ještě zábava, máme tady program, máme tady kapely, začíná Šubaduba Band, Ozzy Osbourne Revival, Firestorm a potom, jestli ještě budou lidi a bude dobře, tak bude ještě DJ Alls. Z Mirkovic Eva Ilková.